Čau, já vás vítám u dalšího videa a už rovnou u 8. dílu, jo, už 8. díl natačím z Brawl Stars za celou dobu. Mám tu nějaké skiny vylepšené, nemám to jak předtím, hrál jsem to samozřejmě. Můžu si dát Shelly pro změnu, ať nehraju pořád za ten stejný skin, protože minule jsem si zapomněl ten skin vyměnit sakra a to mě tak strašně štve, uvědomil jsem si to až po natáčení. Tady si jenom něco vyberu. Aha, tak to nejde, dobrý, OK, tak já dávám play. Už hraju, pojďme ho šanci, pojďme. Tak pojď, ty budeš mrtvej, kámo, ty budeš mrtvej. Ne. Já umřel, neuspěl jsem moc. Myslím si, že je na čase si dát zase pandu, protože ta byla takhle za mě nejlepší. Tu mám více vylepšenou. Nebo počkat, jaký jsem měl skin, já teďkom ani nevím vlastně. No dobrý, to je jedno, prostě dám nějaký jiný skin než tady ten, protože ten není moc dobrý. Protože já ho nemám moc vylepšený, takže musím trošku taky uvažovat, že jo. IQ 300. A tady je týpeček, tak pojď, já ti to tam nasolím. Koukejte na to prostě. Ale to jsem měl teďkom jenom štěstí, že jsem ho sundal. A pojď, Božku, pojď, čekám na tebe, Bořeno. Dobře, to bylo rychlý, kámo, to bylo rychlý jako blesk, to bych nečekal od tady těch typků. Já to mám vždycky tak, že já si vždycky myslím, že vyhraju, ale přitom to pravda vůbec není. Jo, prostě já se vždycky snažím, jo, já ho sundám, já ho zabiju, a přitom nic. A tady je typek, kámo, dobrý, mám ho. Už jsem se lekl, že prohraju, ale já chci zpátky svoji pandu a vůbec nevím, kde je ta panda. OK, tak pojď, kámo. Nekrouží tam a pojď, pojď fajty, ne? Dobrý, killím to. Pojď, kámo. Pojď. Tak je mrtvej. Nice, počkat, tak na tebe si počkám, kámo. Tak pojď. A seš mrtvej. Dobrý, že bych to vyhrál. No pojď. Ojoj, týpeček mi to tu solí. A pojď, kámo. Pojď, nezdrhej mi. Stejně umřeš. I když máš více životu než já, ale nepřežiješ to, věř mi. Ale nerad bych teďkom umřel, protože zbývají poslední tři a už poslední dva. A teďkom je to rozhodné, buď vyhraje on nebo já, ale sazím na něho. Protože je nějaký agresor. No dobrý, no tak já jdu. Já se tě ptát nebudu a čekat na tebe, tak pojď. Ne, dobrý, ne, co? 250 HP mu zbylo, chápete to? A on mě sundá ještě na poslední chvíli, to snad není možné. Řekněte mi někdo, že to pravda není, prosím. Nejhorší na tom je, že to je všechno v záběrech, že to tu mám všechno natočené. No tak to se moc nevydařilo to kolo předtím. Týpeček mě sundal z 250 HP, OK. Tak pojď, šup. A seš mrtvej. Ale já bych rád ocenil tu svoji pandu, jak jsem měl v minulém díle. Ale mám tu nějaké hvězdičky, tak se můžeme na to podívat, co jsem dostal. Ukaž se, co jsem dostal. XPčka, OK. Tak a jdeme se zabíjet. Pojďme, hoši, pojďme. Pojďme fajty. Tady je týpek, já jsem tě tu viděl, kámo, já jsem tě tu viděl. A proč mu nic neuberu tež? Já jsem mu nic neubral. Ojoj, týpeček je chytrý, to bude fakt king. No. Ale prohrál nakonec, no, nevadí. Nic se neděje, týpku. Kamo, ale to se mi tu nelíbí, tahle situace, ta je tu taková chaotická. Tak, pojď. A pojď, kamo. Ne, v žádném případě. Panda. A, to je ta panda, ale není moje, sakra. Nech mě být. Ti říkám, dobrý, je mrtvej. Nebo mrtvá. Já být dobrý češtin. Na co si tu hraješ? Na co, dobrý. Vyhrál jsem. Jo, já jsem mu vyžral kill a máš to, kámo. A šup a pojď. Dobrý, ojoj, ne, typku, prosím, ne. Zlatíčko moje, nech mě být. Nezabijej tam ty čestky a pojď sem. Ojoj. Tak teďkom se healnu, protože to potřebuju jak sůl a pojď. Dobrý, je mrtvej a zdrhám. Tady vidím, že se zkracuje už mapa. O, poslední dva, jo? Tak tomu nevěřím, kámo. Tomu neuvěříš. Zase jsem chcípnul na tom stejném místě. Lidi, myslím to smrtelně vážně, ale musím si dát pandu. Protože za celou dobu, co hraju Brawl Stars, tak se mi za ten skin hraje tak šíleně dobře, že to je nepopsatelný pocit prostě. Prostě to je fakt super. A, dobrý, mám ho. Je mrtvej a jdeme dál. Tak tady je hnedka další. No pojď. Dobrý, mrtvej. A jdeme zabít tohodle třeba rovnou. A pojď. Tak teďko můžu do lobby.
Tady si vyberu ještě hvězdičky, ukáž, co mi padlo, 100 coinů. Je to nic moc, no jako co si budem. Tak, tady jsou ty skiny. Ještě najít tu pandu, že? Počkat, nebylo to tohle? Jasné, že to bylo. Tak jo, mám pandu. A jdeme zase zabije, teďkom se bude hrát o něco líp, protože mám ten nejlepší skin, který můžu mít do prkinka. Dobrý, dobrý, je mrtvej. Půjdu tady, zabiju tohle týpka třeba. Dobrý, doufám, že nejde za mnou. A pojď. Oh! To jak týpek se zjevil v té kukuřici, nebo co to je, obílý. Ty jo, tak to bych nečekal. Tak to bylo hezký teda. To bylo pěkné, nádherné úplně. No, zatím nikdo nikde. Ale já to nechci prokempit, takže já budu hledat a budu doufat, že tady někdo bude. A tady už vidím prvního týpečka, tak pojď zlato moje. Ohoho, čekal jsem tu na tebe. Sakra, ne. Žádné zabíjení mi je tady. Ne, dobrý, ne. Ne, on hází dynamity týpek. To je v háji. Co to udělal týpek, dobrý, už po mně nebude házet dynamity. Stejně jsem ho zabil, let's go. A pojď si prosadu, pojď. Ne. V žádném případě ti nenechám vyhrát. Bando, prosím, dodělej ho. Prostě dneska se fakt nedaří zase, ale tohle sundám, pojď. Cože, kamo, to mi jako říkáš fakt, že já jsem ho netrefil? To snad ne. Nebudu nic řešit, prostě jdu dál. Tak a teďkom se připravte lidi, teďkom se usaďte pořádně, protože to bude sakra teďkom lid, nebude to cringe jako vždycky, ale teďkom už to bude stát za něco. A dívejte, tady mám týpka, tak ho půjdu rovnou zabít, OK? A pojď. Tak teď jsem malem umřel. Ten má samopal, nebo co to má, kamo, tak to já zdrhám. To jsem trošku podcenil. Nech mě. Ojojojojojojoj. Co? Co on má za skin? On má lepší skiny než já? OK, tady vidím týpka. Ne, hej, zase jsem ho netrefil. A už je to tu zase. A máš to, kamo, panda tě doděla. Tak, dobrý. Týpek tu krouží kolem mě. Kámo, to není možné, to fakt není už pravda, to už nemůže být pravda. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, budu moc rád za like, za odběr, za sdílení. Děkuju moc, mějte se hezky a zase u dalšího videa. Čau!